Tady v tomto prostředí začíná první modul našeho rozvojového programu High Potential pro mladé manažéry, respektive budoucí manažéry z Generali pojišťovna akciová společnost. Když zaostříme na ta dvě otevřená okna, tak tam už probíhá v jedné skupině právě výuka a ozývá se tam odsetí potlesk. Program se bude odbývat tady v našem středisku, školícím středisku v Zdislavicích, nejenom v těchto prostorách budov, ale i protože máme druhý den outdoor, tady třeba v přírodě na Rybníce. Problém vyřešen. Říkám, kdo je tady v jiných skupinách, tak je třeba si to pohlídat. Když jsem si chtěl udělat leto, kde mám tlačit zde. Ale ty nohy nevadí, jako, ale ono to prostě strčat. Tak jsme všichni? To už je tam doplně. Jo, takže se ví, to už. Jo. Tak musíte si, pane direktora, že můžeme nebudeme čekat. Můžete mě ještě věnovat pozornost na začátek, že jste se rozdělili do týmů. Nicméně na začátku, to jsme jenom trošku předešli čas, protože na začátku jsme řekli, že vás rozdělíme vlastně na 9 a 9, to znamená spojíme zelený a oranžový tým k sobě a modrý a černý k sobě, jestli byste se byli takhle schopni spojit. Dobrý den. Zpátky a budou tady 2 na 2, že? Ten se vrací, ten tady jakoby teď je na té loďce, že? Koho bere? Podle mě bere Slohu, nebere, protože tady by byly 3, takže musí vzít pána. Ne, a tady zůstanou 1 na 1. Takže sluha bere pána. Takže nechává... přichází první standardní nápověda po 7 minutách. Loďka musí přijet celkem 11krát, aby se to dalo vyřešit. To je docela dost. Takže tam je to kombinovaný, že sluha se vrací, pán se vrací. Ono i ten, co už bude tady vyložený, podle mě tam musí cestovat zpátky, no, aby to vyšlo. Musí nejdřív přijet všichni sluhové, potom se to dáme, ale že tam se budou všichni sluhové. Na druhé straně, jo. Ne, to musíte vyřešit. Já nevím, jak chcete, jo? Klidně můžeme jet, ale my vás zastavíme v případě, že to je špatně, tak my vás zastavíme, jo? Že to je, tak když nás tam bude hodně. Ne, no tak tam... Ne, je to jasný, musíme řešení, že jo? Řešíme, než se vrátíme. Maximálně to obejde. Bude pán na loďce přijde ke břehu, kde budou 2 sluhové. To můžeme jít? Když nevystoupí ten pán z loďky a budou na břehu 2 sluhové. To taky nemůžeme jít. To prostě na břehu, tam nezabrání, jo? My 2, jako 2 sluhové, to řešíme velmi rychle. Tam chybí. Říkám, že musí být všichni 3 sluhové na druhé straně. No ale jestliže teďka tíhle si dovedou sem... Počkej. Tady... To nemusí jít 11. Tam budou všichni 3 sluhové. Když tam budou všichni 3 sluhové, jak se dá nastavit pání, když tam může přijet jenom sluha a pán? Jednu chvíli tam musí být, jo? Jednu chvíli tam musí být. Nemůže být, že by byli 3 na břehu, pak by to nezafungovalo. No.
V každém případě. Tak ještě chvilku dělíme, že to je... Ale jako přemýšlejte nad tím, jo. 10 minut. Jasně. To zvládnu tak za sluha, tady jede jeden sluha, dva, jeden sluha, veme ho, nechá ho tam jede zpátky. Jasně, jde zpátky, vystoupí a jedou dva pánové proti němu, to stejně nejde. Jasně, jedou dva pánové proti sobě, jeden tam zůstane a jednoho sluhu bere zpátky, že jo. V každém případě No pokud jasně, normálně, ať jedou dva sluhové, pak my to tady Už dořešíme. ještě, dva sluhové jedou. A jeden zpátky. No, tak my jedeme, jedeme. to neuděláš. Kdo ještě třetí sluha? On potom vystoupí Ale pán. ještě má, tak Kdo bude třetí sluha? Vystoupí pán potom. A v ten okamžik tam budou dva sluhové a jeden pán. No to tam budou vždycky. Ale v ten okamžik oni ho zabijou. Ale My rádi uděláme. Kde je třetí sluha? To jako nemůžeš tam poslat to. Protože pán sluha tam já zůstane. věřím, že mi jako poradil dobře, že tam se vyvedli ty věci. Ano, Ale ne bude na řídit, začátku. bude řídit, a bude řídit, Není to na začátek, je to na začátek. bude řídit pán. Bude no tam tak pán pán nemůže sluha. mít. Tak jenom si spát. Takže by Pán ho jako pojede převážel zpátky. pán zpátky. Tak pán nemůže mít. Tak tam Tak mi to přiveze, pak ukážete. Dobře. tak tam pán Je přiveze. to takhle. Hle, nenecháme si to. Sluha pán nechá sluhu, pojede zpátky pán, pak tam dá pána. Jsme na 2 na 2, něco uděláme. Pak pojede pan sluha, nechá pána a pojede sluha zpátky, ten je v lodi a jeden na břehu, to vyjde. Tak jeďte, sluha pán a nechá sluhu. Teďka jenom pro nás. Potřebuji vědět, kdo je třetí sluha. Třeba Aleš, to je Jo, dobře. Aleš, a potom další pravidlo pro nás bude, že v případě, že to bude špatně, tak se vracíte jeden ten krok zpět, jo, podle naší jakoby direkce. V případě, že vy se sami nerozhodnete vrátit se ještě o několik kroků zpět, případně můžete klidně kdykoliv můžeme doběhnout prostě na okolo a začít úplně znovu, jo? Tak jo, takže já jako sluha čekám na rozkaz. Co děláme? Sluha bere pána a veze pána na druhou stranu, vrací se Tak pán. Honzo, jeďte. Moc sluhů. Zůstane tam sluha. Takže prostě... Moment. Mobil. Moment a už to šlo. Ale, ty nabíráš vodu. Ale teď se potom... To cápka není. Začínám znova, ne? Dáme se Honzo, kolega by se chtěl trošku předklonit. Dobrý. Ale nesmíte si sedat úplně do zem na té rantle, jo? Jak to udělal kolega, ten z toho chtěl evidentně vystoupit. Ale to asi nejde. Uděláte to? To to vyřeší, aspoň výrově. Právě, že vy jste to vyřešili jako na té hoďce, ale to bylo vyřešit. Nebo nějak jinak, to vyřeší. Hlavně to dá dohromady. To by bylo, aby ta pálava nešla k těm výkouskům. To nemáme na to, tam byla víc. No, jako zase skládla. Normálně řešil prostě podle toho, že možná vůbec ještě napsal na mohla papírek, trochu řešil prostě to, jak to uvidí. Nějaká atmosféra se nezlobila. Sem se vrátí pán, že my tady budeme 3 páni, že nám tady zase s tím sluhou, to tam vyklopíme. Už teďka jako tam vystoupí, bude docela proto. Tam pojede, Nebuď tak hlučnej. tam pojedou 2 páni a vrátí se s ním ten jeden sluha. Tam zůstanou 2 na jednoho. Pak tam pojedou 2 páni, že tady bude jenom jeden sluha. No, tak to nevyřeším. Já už si ty kozy a vlky nepamatuju, jak to bylo.
sněha jde ve sluhu, pán jde zpátky, bere dalšího sluhu. Tam budou převazená sluhové. Vezme sluhu, odveze tam, pak tam zůstává pán se sluhou, druhý sluha přijíždí sem. Tam už budou dva sluhové. Tam budou dva sluhové pána, ne? Ale vždycky se musíme sejít ve vločce prostě. Vždycky někdo musí být v loďce. Asi ne, jako no. Kdybychom věděli. Chytrý, Tam musí jít dva sluhové, no, teda. Tak já vám ale řeknu, že máte už jenom tak asi 3,5 minuty. No, tak. Což není úplně nevím. Není, no, tak jako... Neřešili tenhle ten problém. Aspoň se nenamočíme. Ne, no, tak jako... Uvěřím, že jsme suchou nohu. No, tak suchou nohou určitě, viď? Že jsme se nehali z místa. Takže... A jako bylo, kolik je to pánů? 3? Kolik je to sluhů? 2, že jo, 3 pánové. Končím řešení. Deleguju úkol na Aleše. Deleguješ úkol mě. To všechno popsali. Sluha tam chudák, tyjo. A mi to nesedí, jako by se nám pravdilo asi. Podle mě nám poradil špatně. Nevím, no. Tak oni to řešení znají, že jo, takže špatně neporadil asi. Musí jet v vločce vždycky 2? No musí právě, to jsem se ptal hned na začátku. Nemusí, nemusí. Jo, musí. Jeden, Tak ty třeba teď jsem měl sám, že jo. No a můžou Vždycky tam musí- být 3? 3 ne, V loďce ne. maximálně 2. dobře. 1 nebo 2. Tu loďku jsem myslím taky nepředáme. No, Myslím si, že ti 2 jsou maximum. Fígl je v tom, že někde pojede jeden a někoho bude přivážet od tam tak zpátky. V okamžiku, kdy tam budou No, 3 sluhu, no, když dostaneme 3 sluhy tam, nebo 3 sluhy tam, A vždycky vrátí v té se loďce jeden musí sluha někdo sem, sluha zůstane tady, pojedou tam 2 pánové. 2 pánové tam přijedou, budou tam v tu chvíli, bude tam jeden sluha. Ten 2 pánové, jeden sluha. No, máš 3. Jo, pardon, Máš takže tam 3. budou 2, takže to je 2 a 2. Protože tam přijedou 2 pánové a 2 sluhové. Hele, to je dobrý začátek. Počkej, Ten počet 11, a tady no, budeme říkám. mít, tady budeme mít jednoho pána a jednoho sluhu, je to tak? To znamená, že tam odsaď bude tady pán a sluha. Jo, bude. A tam odsaď se teď vrátí pán, Oba sluha. zase. Počkej. Pán, sluha, to je 2 pánové, 2 sluhové, tady bude pán, sluha. Když se vrátí zpátky, potřebujeme tady mít 2 pány. Ale jak tam ho nesmí nechat. Tam zůstanou 2 sluhové a znamená? jeden pán. To znamená, že sem pojedou oba 2, no to by se měli oba 2 pánové. 2 sluhové, to je blbost. 2 pánové, Ne, No tak Sluha pán. sluha pán, no. jasně, tím pádem to bude vyrovnaný. Jedna. A musí tam zůstat. bude. Tam bude sluha pán a tady bude sluha pán, že? To tady se stane. Takže my musíme tam dostat pána. A Nejlépe oba 2 pány. dva pány? Už tam budou 3 a jeden sluha a ten přijede pro pendule proti. A tak jak jsi to říkal na začátku? No, jako to už stejně nemá smysl. Tak a máte 5 sekund. Tak, Takže 20 minut, no. To je je 11 to tam. přesně teďka 20 minut. No, takže ale už jsme asi přišli na to, jak to udělat, jo? To je 11 cest Sluho! jakoby s tam a zpátky. Pojď za náma! To je 11 cest, ale jakoby tam a zpátky. Dohromady. No. Jako 11, To je 11krát tam, no. na 11krát, že přijede loďka. No, pomáš, to je fakt 11krát tam. Cink. No nic, tak. Ale to bylo Ale přesně, byli no. jsme dobrý. To bylo přesně, tam jsme začali dobře. V jednu chvíli jsme to tam měli. Ale jako možná se dobře. jako říká, že rozhodující, že jsme tam aspoň toho jednoho To vezli. Už je tady? Ne, Běží. tak se jdeme si na Týmově, což znamená prostě všichni, co budou moc, 2, 4. My vám ještě připomůžeme, protože vás fakt málo. Projet trať, která je vyznačena oranžovými fávory. Cílem je projet tu trať tak, aby se nikomu nic nestalo, tudíž tady nejde o čas. A další věc, která je důležitá, má to 2 pravidla.
První pravidlo je, že ten, kdo jede na kole, se nesmí dotknout nohou země, protože za to jsou trestní body. A druhá taková vychytávka, bych řekl, je, že dole v dolním úseku se budou měnit lidi. Ten, kdo pojede na kole, tak si musí najít ještě jednoho parťáka a s ním se vyměnit. A to takovým způsobem, že ten první může z toho kola slízt dolů až poté, co ten jeho nástupce na to kolo nalez. Takže mají vlastně všichni nohy ze země. Tak Jako takhle. jeden člověk. Jeden dolů, Tak. aby byla nahoru druhý. Ne, ta trať vede vlastně z bodu A do bodu B. Ano. A uprostřed mezi bodem A a bodem B dojde právě k té zmíněné výměně, to je tamhle dole před potokem. A vyměníme se na kolech. Vyměníte se na kolech a bude se pokračovat dál v trase. Jo, to znamená, že to družstvo vlastně ho může jakoby... To kolo může jet po zemi, můžete ho přenášet, míst, různě stavět, jde o to, akorát aby ten člověk, který na něm jede, prostě nedal nohu na zem, protože za to jsou trestní body. Kde se to bude střídat? Střídat se to bude dole na takový mítěnce, které teď není vidět. Je tam prostor, je tam relativně rovno, takže to není Kdo má žádný problém. zkušenosti s jízdou na kole? Já jo, takže já se klidně hlásím. Myslím, že nejde ani tak o tu jízdu, je spíš o to... No, stabilitu, že jo? To, ale ti ho musí stěžit, ti ostatní. Jako, dolů ho musíme jistit. Řekněme si 2 lidi, kteří pojedou. Ty 2 lidi si tady nacvičí za naší pomoci, jak se budeme přeměňovat. Protože potom kdo ví, jaký tam bude terén, takže bychom si to tady mohli zkusit. To je jedna tady věc. máme krásný prostor. Druhá věc je, aby jsme si prošli terén a zjistili, jaký ten terén vůbec je, jestli se budeme vracet třeba do kopce. Protože musíme potom zvolit člověka tak, aby byl třeba lehký. Jsme čtyři s tím, že jeden pojede na kole, takže 3. Stejně 3 se kolem asi budeme... Já vám ještě pomůžu, protože vás na to fakt málo. Jo, já půjdu prostě s vámi. Že by nám jeden říkal jako tudy najíždět a tak dále, že by dělal to... Jasný, ale abych si tu trať prošla. Tak s ní tam projít. Takže... Ale tady by to chtělo šiknout. To nesjedeš, aby se nesundal nohu. To je škoda, že to má přední brzdu. Tady je problém, že to není horský kola, ale Má to otevřený sedlo. Jedem k tomuhle stromu traverzem, kolem ní děláme ostrou levou kličku. Vracíme se. Tady, Jurk přes pařez, kdybyste tady byli. rovnou jakoby přeskočit. Super. Můžeš jako na Horalovi. Jasný, no, přeskočit pařez. Tak, potom následuje ostrá pravá. Ostrá pravá, moc ostrá pravá. Takový smikem projezdí normálně. Můžete i nějakou fintičku třeba. Projíždíme mezi stromama a míříme dalším traverzem. Tady se ukáže, jestli ta technika, kterou jsme zvolili na začátku, byla dobrá, jestli to osvědčila. Celých 70 kg. To má poměrně dost, jo. Takže já si budu sjíždět tamhle kope. Počkej, já bych Já si taky myslím, že musí jít nejlepší. nesjedeš, nepřeskočíš ten pařez. Těm jsme to přehodili. Jako tam musí jet laťka a teda asi Ano, za nebo Honza nebo Tomáš. Úplně bych jí Ten dal je celou zvolený. cestu. Já bych nes ty traverzy, jenom Vzadu normálně, já nevím, bych přes nes. pařezí taky Pojďme to nadnes. vyzkoušet na to kole. Tak jestli je to reálné. pojďme si říct, jak to Pojďme bude. ten. Takže já to. Jo, přes potoky to jedno. Tak, Sedím. na kole. Z které strany chceš? Stoupneš. A potom tady celé do zádu. Tak, já jsem takhle vlezu Chceš? a jsem. A já si udělám. To je takový to samotné tady. Tak jo, no. Tak jdeme to. Jako tady, prosím vás, tady jo. Tady předním kolem jako lehce doprava a zadním kolem jako sesunout dolů. Mejra. Přesně tak. OK. No, normálně bych zkusil jako pomaličku, tak jako je. Maria, já proč nejel? Stůjte, ty špatky nemůžeš mít takhle, musíte mít vodu. No.
Už je to docela tvrdý. Já musím jít nadvednu, aby právě nemyslela střední si normálně nakokoval. Ne, zadní kolo. To si srovná, to si je možná. Přátelé. Já bych ráda si byla zdravá. Jdeme na to. Tak jdem na to. Tak, pomaličku. Hele, dej si ty šlapky. Tak přibližuj si, no. Můžu ty to tam udržíš? Teď vepředu to posilte, chlapi. A teďka točíme za Honzou. Tak, pomaličku tam jeden, jo? Super. Pavliku, jestliš to? Je to dobrý, je to dobrý. Točíme doprava. Jo, to si. Jdeme nad stromem, nebo Na stromem. Jede za tím netrobí, já si Já mám důvěřu. tohle drží balans, jo? Tak, tady je takový kolíčko. Zadek navzvedněte. Zvedl zadek a normálně ho tak poposunu. Ale to docela namohavý na ruce umí jako. Tak se půjde. Tady opatrně. Pacha. To dáme stranu. Chlapi, ale vedete si. Tak, teďka. Tak. První pořek. První pařek. Já už si zastavil a si pěkně. Tak, a znovu to zvedlo. Můžem? Chcete, abych seděla nebo stála? Teď. točit s těma šlapkama, jo. Pavle, zvládám sám, zvládnu. Pařek se rozbil. Tak, ale teďka musíme udělat ostrou otočku. Tak ji nadzvedneme No, ještě. mají, otočíme. Na vzduchu. Ale jsme se jí mohli takhle odnést. A jdeme mezi stromy. Bacha na ty dveře. Hele, moje šlapka, stop, nadzvedněte mě. Ano, dobrý. Jo, nebo jak to je? Tady musíme mezi No nimi, teď jo. si musíme předat nějak. Takže tady bych jí dal takhle. Abych tam najel. Najedem do půlky. Nadzvedněte mě, já mám na to na levou nohu a já jsem pravá, takže potřebuji si přišlápnout. Jo, Ještě kousek. ještě kousek. Dobrý. Je tam trochu vakle. Jo, teď najedem do půlky. Já bych jí pronesl. A zastavíme se a vyměníme. Běž dopředu a leží to. Jo. Tak, A už si tady Musíme vejít. pojďme. Počkej, já jdu za tebou. Držíme. Nejlepší se mají ty, co mají Evu pořadovou. Tak, a tamhle přímo dopředu k pařezu. Dobrý prostor tady. Vzadu mě blokujte. Trošku máme, dobrý? To. Ano. Kudy s hlavou teď, z jaký strany? Začínáme zleva. Začínáme zleva.
Hnedka doprava. Teďka hnedka odkud doleva. Tak, teď přeneseme. Takhle já tam půjdu. Pojď. Držte balon. Tak. Takhle přistává všichni. No. A nejdřív Tak ty já body. už to rovnou přeskočím, ne? Pojďte To ještě chce více. posílat tady. A tady, ne. Pojďte ještě více a takhle ho projedeme všichni. Tak, držíme. Držíme teď. A tady to. Tak bavil jsi tam, myšlám. Co, počkej, ještě já zkusím tady si tam Na pítí na ostrovní. A teď kolmu najdí. Jo, teď jsou mohou. Tak, stop. To myslíme? Hele, my dva asi musíme takhle si stoupnout jak sůňa. A Předáme ho na... Hele, my můžeme přijít, my to můžeš My můžeme hlavě položit do vody, jedno půl a tamhle, Dáme na na ten to. met, Tak to přesně přední tak. dáme tamhle dozadu, jo? jo, A třeba počkej, hele, my to takhle dáme to kolo. tam Máš ještě jeden... Hele, dáme tam to kolo. Bude stát Honza a Aleš, podržej ho tam. My půjdeme s Pavlem. To myslím, ale podržím tam. S Pavlem půjdeme na břeh. Tam si ho jakoby chytneme, aby ho bude mít ho jistě zepředu, aby ho vzadu dotlačil. Tak můžem? Ano, pomalu, jo? Tak pozor, já si tady přemlátnu. Sem, jo, sem dávám. Já ho nedržím. Dobrý, ano, prima, tady to drží. Já jdu na druhou stranu. Ne, ještě musíme... Vyměňte se s Pavlem. Aleš jde na břeh. Vyměňte se s Pavlem. Ale tam někdo musí dozadu. My s Pavlem tam. Normálně jakoby vyhodíme nahoru. Ano. Ale všechny vymění lačku. Normálně ho vynesem až nahoru, jakoby, jo. Tak ne? A jdem nahoru, Počkej. čekáme. Tak, jedem. Ops. Jo. Tak držíme, stále držíme, nejsme ještě u cíle. Tak a kudy teď? Kolem Barovy. Tamhle těm malinkým borovičkám. Ne, vezem ho. Vezem ho. Náš tebe nám mohl spadnout. Po Super, věctit. Tamhle musíme nejdřív tam, takhle, doleva, jo, takhle, vedla. Já to toho pak musím ještě vytlačit na zpátku, pouze tím tamhle vytlačit. Teďka doprava. Takže dáme nejdřív předek. Jo, dáme nejdřív přední kolo, postavíme nahoru. Pak si přelezeme. Zezadu podáte dopředu nám, jo? Takže jdeme na to. Dáme to kousek ke mně. Tak, teď je potřeba 2 silní chlapy dozadu. Já tady Zvednou. jo? Jo? Jdem na to. Jasně, pojďme. Jdem. Čas začíná už teďka, když na zemi, není to časově. Není to časově omezené. Jako čas si jenom hlídáš tu hodinku pod svůj jízdní. Jo. Tak je to časově nebo Není. Jako čas máte jako vy globální, na který to musíte stihnout jako... Čili to je těch 10 minut. 25. Nemusí jít, může Nejste limitovaní Vydejte časem. těch 25 minut. Já budu šéf, ty si jdeš.
část udělat, když bude ještě krutý. Třeba. Co Hodně vlastně? dobře. To znamená, znamená terka jako žena, jelikož se to nemůže s tou rukou hýbat, tak ona by měla tak, znamená, že když se dělá možná někde tady vzadu na myslím, že tady tak když se tady vzadu a jako pátek, to tam já právě říkám, že to je pátek. Uvidíme, to je Teraz 6 na rad, to tady prosím? ano, přesně, mělo by tam přidržovat na ta loďka samozřejmě na noc, ale to znamená, lezeme tady po jednom a musíme to nějak vyrovnávat a ta loďka má nějaké vyvážení, to má nějaký motor. Je tam něco, jo? To znamená, poslední teda podle vodáku, poslední potom leze tady ten jako se vzadu, jo že? To znamená, ty bys měl potom, jestli budeš dobře vzadu teda z vás, měl by měl vzadu být... Pořádně se nesprávně, protože se můžete přidržet, že jo, na toho. No, s tou rukou, já pořád jako se z hlediska toho tvého zdravotního stavu. Jo, dobrý, tak ty budeš dát teda poslední pádem, no? Pádlujou ti 4 na boku? Pádlujou 4 na boku, sedí se takhle, že ti pádlujou takhle a jeden tak a ty zase pádlují tak, jo? Dobře, 1-6, jako 2 jsou na boku. 2 jsou na boku a nerozumím teda teď tomu, na co hlídat čas, když to není na čas. Není to Ne, tak tady zaznělo, že by někdo měl hlídat čas. jenom to musíte stihnout za 25, jo, to stihnout. Počkej, jak to tam chceš mít, tak kde budou sedět ty vlastně sečně nedovědět? Jo, 2 budou sedět na těch bocích, vzadu bude sedět kolega, protože leze poslední, jsem říkal, a ty asi budeš z pravé strany, protože ty budeš tou pravou rukou, levou nemůžeš, jo? A Terka tím pádem sedne tady na ten, a nemůžeš sedět na tom, jo? To vlastně 4 pádla, 4 papy. Jasně, ty 4 papy budou vlastně na boku, to znamená já, Zdeněk, David a ty budeš tady z té pravé strany, si říkal, budeš pádlovat. No právě, že nebudu, jako jestliže na 4 a jsou 4 pádla, tak jako chápal to tak, že napojíme i tebe. No, ale on tady je poslední, ale on říkal, že bude sedět na boku. Tak v tom případě ano. A o tom to je. 25 za lístek. Dobré. Jo. Říkal jsem to za to, jo. Ale, a nebylo by to lepší otáčet? Tady to není za co pořádně držet. Dobrý. Jo? Dobré. Tak, teďka dávejte pozor na pár, na to už jsme zvednou na ten předek. Jo, dobré, položíme to postupně. Tak, dobré. Udrž to tam a staneš to při lidem z boku. Poslední přidržuje loď, to znamená, že když jsme se vzdělal poslední loď, tak na sebe Jo, když na levou stranu, tak jdeš první. Tamhle ta špic, chápu to dobře. Jo? Vpravo. Chci se přidržet? Dobrý. Já budu v hubě, ať můžu vystoupit všichni pozdě. Já to padlo. Pojď se a poslední bude odjíždět a vás skočit na ten zadek, jo? Dobrý, můžeš padlovat? No. Jo. Teď to vám odpíchni. Nechceš se teda radši vyměnit, prosím tě? Ne, jako podstatnější jsou ty, co jsou vzadu. Ahoj! Ahoj! Potom je pravda, že
táhnout to, ano, a když nám tam zůstalo bažně, jo. Já bych třeba doporučoval tebe, takový let, když nám to poprvé tam ukázal, zachytal, jo, a vlastně zachytával tam přesně. Ale možná bylo ještě lepší, když tam vypadne, tak si to jo, a přesně tak, jo. Ještě vás vyruším teda jednou takovou věci, kterou jsem opomenu. Ta nejde o čas, o čas vám neběží. Jsme teda limitovaní nějakým časovým rozmezím, ale není to Říkám, místní domorodci to zvládají i jejich téměř kojenci, není to zas nic extra obtížného. Super. Tak, chytáte? A já budu chytat vás. Musíme takhle všichni zůstat. A budu poslední. To bylo na hranici. Mám ne? Pojď utopené. Já co zůstávám tam? Je tam trošku namočená do bažiny, hrozí riziko toho, že chytne nějakou infekci z té vody z bažiny. Uvidíme co dál. Třeba se závěrečně vylečí. Maximálně tam porazit. Super. Dostali jsme se. Co lídr? Lídr nás peče. Tak lídr, jste 4, ano, lídr může taky. Ať se vejde, tak ty lídr. Super. Já můžu taky. Kdo vyleze, podá ruku, přitáhne si od sobě. Na jakých překážce se dá říct někde? To možná relativně, jako, ani vždycky nějak, že ty si to byla možná nejlepší, jo, protože jestli teda nebrkujeme špatně, že bychom možná pomalu nežili tobě, co si myslíte, asi jo. A potom silnější vodok by měl zůstat asi na závěr, jo, který by měl největší pravděpodobnost to asi překonat bez pomoci. Ale teďka já si myslím, že pravděpodobně bys to byl ty, jo. Já si myslím, že máš nejlepší dispozice na tohle. Takže tam spíš si musíme. A teďka jenom učit si ten systém, jak to dělat, jo. Co máte za nápady? Tak já si myslím, že začítali bychom, že jeden samozřejmě zaleze nahoru a bude jistě de facto druhý. Protože já tady těžko to přejdeš od stromu ke stromu. Takhle tady to právě ze mě nesmí. Mě pomáhá jít jenom první. Jo, takže jeden druhý vyleze za ním. A ty prostě ten historik tady bude jistý to, aby se nastala. To znamená, já bych tak potom zase budu dál. Ale mezi tím zase tady budou dva, tam se dostane jeden a potom budou jako, tady dosáhneme jeden, tam budou nejhorší samozřejmě ty louhy. Ale zase je tam dvojitý kolano. Počkej, ale víš, jak se to tady dá udělat? Vlastně takhle se dostanete na první stranu. Skročí vlastně na druhé. Sem přitáhne, mezi tím vyleze vlastně tam bude jeden, ten druhý ještě je teda, vyleze tam další, ten zase přitáhne k sobě a takhle postupně, aby pořád byl kontakt vlastně, aby jsme se pospírali. Ale tady zůstane potom ten poslední, jo, ten poslední tady zůstane a David podle mě tu skočí na té straně. Ten poslední, Marku, ten poslední, tady bude. Ne, jasně, on mi natáhne ruku, ale musí to být člověk, který má relativně znát jako dobrou stabilitu, jo. To znamená, že si myslím, že ty bychom měli ten poslední a teďka otázka Terka zase, možná, že první ne? Ano, ale zrovna tak je na tom ten první. Ten první, přesně tak. Takže vem si, že ten první se zase bude muset dostávat. Jasně. Jako víš co, ty ho budeš chtít, jo, nebo tam budeš to následně. Takže asi to bude mít. Nebo prostě. Jasně. Kolik je čas? No, a ne, tak
jak si teda vyzkoušíme, že vylezeme, tady teda chytne jeden ten strom. Já musím začít od začátku. Dobrý, no tak lídře rozhodně. Takže jako musí znamená- podle mě na začátku na konci někdo silný. Tak, já bych dal prvního sebe. Ty budeš jako druhá, ty budeš třetí, jo? Jo? No, a teďka víte měli ty, podle mě někdo mě zabral. Ne, teď už si Já si myslím, že má pravdu, Terka vyleze a má pravdu, že nebude jistý Terka. No, já nevím. Ne, udrží to, prosím vás. Jo, to znamená, Terka vyleze, natáhne mi ruku a budeme jistí. Jo? Terka zůstane tady na mém místě, vyleze potom Pintěno, tam bude jistý druhý Terku, jak bude jistý Terku. Jo? Můžeme, souhlasím, jo? Tam to je prostě jedno. To je podstatně jedno. Dobré, jo? Vidíš to? No. Tak, musím mě takhle pomoct. Co? Dobrý, já si budu pomalý pokusovat s tebou, jo? Ne, ty tam udělá krok. Já tam jsem, dobré. Ne? Tam zůstat. Tak, Terka, jo? To znamená, vždycky zůstaňte. Ne, Zdeňo. tak počkej, proč? Terka bude mezi náma. Jo, takhle, Že ty budeš jistý, ona bude ten slabší článek mezi náma. Dobře. budete vyhodnotovat musa. Ona by tě měla jako prvního jistit, někdo by tě měl silnej, a to Dobré, Já myslím, že právě jo. já jsem mohla i při sebe. Mohlo možná Ne, pojď, dobrý. Nedrž, jo. Terko, ty se jenom drž, ty Já se držím, já se jenom držím. Jo, ty neříká nic na to. Nevymýšlej. Dobrý. Jo. Tak, abyste se tam... Ne, Terko, ty ještě nechoď. Ty tam jenom udělej půlkrok a nastupuje za tebou David, který tě bude držet zase z toho prostředka, jo? Já to mám dělat jako místo tady. Jenom kousek, Tak. No a myslím, že... Zvládneš to? Jde to? No jo. Já Takhle mezi mírce, jo? Já si vozím takhle. Vidně, Terko, můžeš... Terko, chytni se tady Zdeňka už. Neboj se. Tak, výborně. Pomaličku. A jenom takhle z boku chuť, přesně jak tak jdeš, jo? Tak. A dívej se takhle v klidu. Tak, výborně. Počkej, ještě jsme to nedotáhli. Dobrý. Držíš mě, jo? Držím. Dobré, ty se jen takhle chytni jako kolem toho stromu. Pomaličku nohou levou k sobě. A teďka... Jo, tady to je jednoduché, jo? Tady je sem. Zvládneš to? Ty potom jenom, Terko, natáhneš levou ruku, tak jak si natáhneš a můžeš Davidovi. Takhle si to přesně tak to děláš. Tak počkej. Láďo. No? Jo? Ty keď tím nerozumím. Tady to je na 3 lidi. No, jenomže já to musím přeběhnout tím pádem. Ne, jako to nepřeběhneš, no myslím, že jo, jak je to rozumíš. No, to první ten Ne, já už vím, jak to dělám. Budeš tady, ty mi natáhneš ruku, A takhle úplně lana. Teď ti to může zkusit to lano pod tou nohou tak, aby si ho... Ty tam zůstan teďka, Terko, jo? Vy musíte vymyslet teďka tady všechno tady to, jo? Zkuste vymýšlet tady ten princip, jo? Tam využij těch koulá. Já bych navrhoval to, že by mi tady Zdeňa natáhl takhle levou ruku, já bych se zkusil pomocí toho jeho... Já jsem rád, já tady zůstanu a... Jo, on mi jenom tady jako natáhne takhle levou a takhle, jo? A Bígan je ten, který bude podle mě někde ten strunek, jo? Jak budu tam, tak se chytnu
já, případem Zdeňa přestoupí trošku se jenom na pravou ruku a Terka bude tady, jo? Co si myslíte? Mně pomůže teda Zdeněk ti pomůže, než půjde tam, tak on ti pomůže sem. Já tak dávno si ještě nechat dobrá, že je